Bojovka s vedoucími, to je vždycky totální vrchol na konci každý víkendovky. Sledujte mistra v akci. Kolikrát se zas vrátím na start? Bro, jsou mega mazaný. Mám super plán. Tajná trasa, totál klídek. Tentokrát je smáznu, no cap. Ale dabys byl neviditelný. Máš max minutu, bro. Jen se směj, vy všichni vyběhnete jak ovce na porážku. Já si v klídku počkám, až je zabavíte a pak se tam proplížím jako duch. Tak děcka, jde o to dostat se do cíle a nenechat se chytit. Koho chytíme, jde zpátky na start. To budete čučet, jak budu totál neviditelný. To je hustopeklo, za chvíli si půjdou pro nový život. Zbytečná ztráta času. A nyní na scénu přichází mistr všech bojovek, já! Počkám tu, až se vedoucí stáhnou na druhou stranu a pak vyběhnu. Easy action. Teď musím co nejrychlejc k tamtomu šutru. Mega sprint. To smrdí pastí. Taková až moc fancy schovka kousek před cílem. Mega podezřelý. Nebudu zasraba. Kdo by tam číhal, když tam není koho chytat? Wow, jsem tu. Do cíle chybí pár metrů. Dám chvilku chill, pak mega sprint a vítězství je moje. Yes! A mám tě. Start! Cíl! Konec! Start! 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 Konec! To není možný, Kláro. Tebe jsem tu fakt nečekal. Teď jsem mega nahranej. Nazdar, Pájo. Máš smůličku. Ty nevíš, že tu hlídkuju každý rok? Zpátky na start pro život a zase k cíli. To do konce hry už nedám, to je konečná. Tak příště, Pájo, budeš zase o něco zkušenější.